žil před více než 5000 lety. Hollywood vzkřísil jeho jméno. Je to prokletý mrtvý, vládnoucí nad přirozenými silami. Není však pouze filmovou fantazií. Je skutečný a jmenuje se Imhotep. Imhotepova mumie, která zatím nebyla objevena, leží údajně pohřbena někde pod sakárskými písky v bájemi o předeném egyptském městě mrtvých. Spolu s ním v dávno zapomenuté hrobce odpočívají i 5000 let stará tajemství o způsobu stavby pyramid, zrodu medicíny a vzniku mumií. Imhotep, muž, který je mumií, se právě chystá být objeven. Imhotep, ztracená mumie. Imhotep si získal nesmírnou vážnost v celé staré říši. Zabýval se uměním, vědou, politikou i náboženstvím. Byl stavitelem první pyramidy, prvním známým architektem, lékařem, veleknězem a vezírem nejmocnější světové mocnosti na úsvitu civilizace. Díky tomu všemu dnes historikové nazývají Imhotepa prvním skutečným géniem. Dva tisíce let po jeho smrti byly doceněny Imhotepovi pozemské zásluhy a on sám byl prohlášen za boha. V celém starověkém Egyptě se takové pocty dostalo jen málo kterému člověku. Podobně jako Ježíš v křesťanské tradici, byl také Imhotep považován jak za smrtelníka, tak i za syna Boha Stvořitele. Na jeho počest byly postaveny svatyně v nejposvátnějších egyptských chrámových komplexech ve Fílaj, Karnaku, Tébách a Luxoru. Do jeho svatyní směřovali poutníci Řecka, Říma a celého starověkého světa. Shromažďovali se zde a uctívali jeho sochy. Imhotepova hrobka a chrámy se staly ve starověku obdobou dnešních Lourdes, místy, kam se lidé chodili modlit za uzdravení. Jak se tento pozemšťan pozvedl na úroveň bohů? V čem spočívá tajemství Imhotepových kouzel a věčných léčitelských schopností? Jak Imhotep vymyslel a postavil první pyramidu, stavbu, která se navěky stala symbolem Egypta? Vědci se domnívají, že odpovědi na tyto 5000 let staré záhady jsou pohřbeny s Imhotepovou mumií a jsou pevně rozhodnuti najít jeho hrobku. Dnes pracují archeologové v Egyptě na vykopávkách v píscích Sakáry, 25 kilometrů jižně od Káhiry, nedaleko pyramid v Gíze. Hledají Imhotepovu ztracenou hrobku. Jako generální ředitel pyramid v Gíze a Sakáře je doktor Zahi Hawass, ochráncem egyptských národních památek. Vždycky říkám, že nikdy nevíme, jaká se pod egyptským pískem mohou skrývat tajemství. Pokud se nám podaří odhalit v sakárském písku Imhotepovu hrobku, stane se největším objevem století, o němž budou mluvit po celém světě. Sakára na západním břehu Nilu je již odpradávna městem, které je zasvěceno mrtvým.
obrovským pohřebištěm kultury, která povýšila přípravu na smrt na hlavní smysl života. Už téměř 200 let provádějí archeologové vykopávky v této oblasti ve snaze najít Imhotepovu hrobku. Právě tady postavil Imhotep stupňovitou pyramidu, hrobku pro faraona Djosera. Egyptologové usoudili, že Imhotep musí být pohřben vedle pyramidy v blízkosti faraona, kterému sloužil, a mistrovského díla, které vytvořil. Archeolog Karol Myslivěc je posledním z dlouhé řady vážených vědců pátrajících po ztracené Imhotepově hrobce. Jeho polsko-egyptská archeologická skupina pracuje v oblasti, která v minulosti nebyla nikdy prozkoumána. Nyní po 12 letech kopání stojí myslivěc na pokraji významného objevu. Nacházíme se na západní straně Djoserovy pyramidy, nejstarší pyramidy na světě, v místě, na něž archeologové zapomněli a které velmi dlouhou dobu zanedbávali, poněvadž se všichni více jak 100 let domnívali, že jsou tam jen kameny a odpad. Neměli pravdu. Naše vykopávky ukázaly, že se zde dá najít mnoho z archeologického hlediska zajímavých věcí. Myslivec a jeho skupina učinili řadu důležitých objevů. Mnohá zjištění naznačovala, že by se zde mohla nacházet hrobka nějaké velmi vážené osoby ze Staré říše, možná i samotného Imhotepa. Nedávno odkryli nádvoří, které je důkazem toho, že tato dříve neprobádaná oblast byla kdysi významným a oblíbeným poutním místem. Tady na povrchu kamenných desek nacházíme mnoho červených a černých skvrn. Jsou pozůstatkem rituálních ohňů, které zapálili lidé, přicházející sem uctít své mrtvé. Jak skupina pokračovala v práci, odhalila mnohem více než jen stopy starých ohňů. Ke svému překvapení vykopali ostatky samotných poutníků. Tady na boční straně stupňovité pyramidy, která byla dříve považována za archeologicky nezajímavou, objevil myslivěc skryté pohřebiště mumií. Mumie pocházejí z řecko-římského nebo ptolemajského období Egypta, tedy z rozmezí od 300 let před naším letopočtem až po narození Krista a počátku naší éry, více než 2000 let po Imhotepově smrti. Toto místo muselo být ve starověku velice vážené. Vzhledem k velkému množství mumií z ptolemajského a římského období v blízkosti této šachty z období Staré říše. To znamená, že lidé v té době, dokonce i po 2000 letech, věděli, že tady je pohřbena nějaká významná osoba. Mohl by tou osobou být Imhotep? 2000 let po jeho smrti řecko-římské prameny uvádějí, že poutníci, stižení nejrůznějšími chorobami a neduhy, cestovali k Imhotepově hrobce, aby byli uzdraveni. V Egyptě bylo vykopáno přes 400 děkovných sošek, spodobňujících Imhotepa jako světce. Poutníci je zanechávali jako oběti v chrámech a svatyních, a věřili, že sošky přimějí Imhotepa, boha lékařství, aby projevil svou moc a zbavil je utrpení. Mnohé z mumií, které myslivěc vykopal, jevily známky nemocí a zranění. Pokud jde skutečně o ostatky poutníků, kteří hledali Imhotepovu uzdravující moc, možná stojí myslivěc jen krůček před objevením jeho dlouho ztracené hrobky.
Ale jak mohla jedna z nejposvátnějších starověkých hrobek najednou zmizet? Jak to, že Imhotepova hrobka upadla v zapomnění? Odpověď leží v novém náboženství, které ovládlo starověký svět. Křesťanství. Vyhlášení křesťanství za státní náboženství Římské říše v roce 380 našeho letopočtu bylo počátkem zániku egyptských náboženství. Starobylé chrámy byly uzavřeny nebo zničeny. Egyptští kněží, jediní lidé, kteří uměli číst a psát staroegyptské hieroglyfy, byli vyvražděni. S nimi zanikla i tajemství staré egyptské civilizace a všechny psané záznamy o slavných Imhotepových činech. Legendy o Imhotepovi zůstávaly zapomenuty téměř 1500 let, než je překvapivý objev vzkřísil z temného hrobu. V roce 1799, když napoleonské vojsko drancovalo egyptské poklady, našel francouzský důstojník velkou čedičovou desku se třemi nápisy. Jeden byl v řečtině, druhý démotický v pozdní egyptštině a třetí v dávno zapomenutých staroegyptských hieroglyfech. Deska byla nazvána Rosetská stéla a poněvadž badatelé uměli přeložit řecké a démotické nápisy, stala se klíčem k rozluštění egyptských hieroglyfů. Poprvé po téměř 1500 letech dokázali badatelé přečíst texty ve staré egyptštině. Tisíce papírů byly popsány podivuhodnými příběhy a legendami, v nichž se stále znovu objevovalo jedno a totéž jméno – Imhotep. Proměňuje úhor v úrodné pole, dávající hojnou sklizeň. Neplodné ženy činí plodnými. Vyschlá řečiště zaplavuje životodárnými vodami. Příběhy o Imhotepovi byly tak fantastické a napsané tolik století po jeho smrti, že badatelé prohlásili, že tento velký mudrc je pouhým výplodem pozdější doby. Vypustili Imhotepa z hlavy jako obyčejný mýtus. To se však změnilo 2. ledna 1926. Při vykopávkách v blízkosti stupňovité pyramidy odkryl jeden z dělníků podstavec ohromné kamenné sochy. Dal zavolat inspektora starověkých památek Cecila Firte. Firte si přečetl hieroglyfy, seznam ohromujících titulů. První tajemník krále Dolního Egypta, první po králi Horního Egypta, stavitel velkolepého sídla, velekněz v Heliopoli a poté jméno muže, který byl nositelem všech těchto titulů. Imhotep. Tento objev změnil Imhotepa z mýtu v historickou realitu. Byl to první archeologický důkaz nesoucí Imhotepovo jméno, pocházející z doby, kdy žil. Ukázalo se, že žulový kvádr, nyní vystavený v egyptském muzeu v Káhiře, je podstavcem sochy faraona Djosera. Je to úlomek jedné z prvních soch v životní velikosti, která byla kdy vytvořena. Když faraon Djoser nechal vytesat Imhotepovo jméno na svou sochu, byl to jediný případ v 3000 let dlouhé egyptské historii, kdy se jméno smrtelníka na královské soše objevilo. Král ho miloval a nechal vytesat jeho jméno a tituly na podstavec své sochy. To je naprosto ojedinělé.
Dokazuje to postavení tohoto muže. Je zřejmé, že byl chován ve velké úctě. Vážil si ho nejen samotný král, ale také milion Egypťanů, kteří v té době žili. Po Firzově smrti v roce 1931 se do pátrání po Imhotepově hrobce pustili další archeologové. Byli přesvědčeni, že Imhotepova mumie musí být pohřbena ve stínu jeho jediného dochovaného pozemského díla, stupňovité pyramidy v Sakkáře. Stupňovitá pyramida je převratná svou velikostí, tvarem i stavebním materiálem. Byla to vůbec první pyramida, která kdy byla postavena. První monumentální kamenný pomník v historii. Tyčí se do výšky 62 metrů nad pouštním pískem a ve své době byla největší stavbou na světě. Pyramidu obklopuje 15-hektarový komplex chrámů, skladů, kaplí, obětních oltářů, nádvoří, kolonád a menších hrobek. Stupňovitá pyramida, kterou si nechal faraon Djoser postavit, se měla po smrti stát místem jeho posledního odpočinku. Za života byla majestátním symbolem faraonovy pozemské moci. V dřívějších dobách vypadala faraonova hrobka jako podlouhlá obdélníková stavba z hliněných cihel. Říkalo se jí mastaba, což je arabský výraz pro lavici. Tato mastaba z první dynastie, vytvořená za pomoci počítače, byla postavena 100 let před Imhotepovou dobou. Jsme na vykopávkách v Sakkáře, necelý kilometr od stupňovité pyramidy. Více než 500 let byli egyptští králové pohřbíváni pod mastabami z hliněných cihel. Potom přišel faraon Djoser a jeho architekt Imhotep, kteří navždy změnili tvář Egypta. Jak a proč to udělali? Archeologové odstranili materiál nahromaděný v průběhu 5000 let erozivní činností písku a větru a našli přímo vnitru stupňovité pyramidy řadu dokončených kamenných mastab. Vědci byli schopni rozlišit jednotlivá stádia stavby, neboť po dokončení každého stupně obílili dělníci to, co považovali za hotové vápnem. Nalezení těchto dokončených vrstev vedlo vědce k závěru, že stupňovitá pyramida vyrůstala v několika důmyslných etapách. S každou stavební fází se pyramida zvětšovala. Imhotep vrstvil jednotlivé kamenné mastaby na sebe, dokud se monument nestal dominantou celého okolí. Byla to největší stavba na světě. Podívejme se, jakým způsobem Imhotep stupňovitou pyramidu stavěl. Jako první postavil mastabu z vápence. Poté k ní přidal dvě menší sekce, aby na ně mohl posadit další tři mastaby. Následně provedl rozšíření v této části a připojil další mastaby. Dvě další umístil na vrchol a teď už je stupňovitá pyramida kompletní. Imhotepova pyramida odstartovala tisíce let horečnatého budování projektu, jaký nikdy předtím ani potom neměl na světě obdoby. Stupňovitá pyramida se stala první z více než stovky pyramid, postavených v rozmezí let 2600 až 1600 před naším letopočtem, podle Imhotepova původního návrhu.
Během století po Imhotepově smrti se pozvolně stupňovitý ráz pyramidy měnil ve strmější či lomený, až se nakonec vyvinul do dnešního geometricky čistého tvaru. V průběhu téhož století vzrostly rozměry pyramid. Ze stavby o výšce 60 metrů a délce 120 metrů až na monument o výšce téměř 150 metrů a délce 250 metrů. Přestože vědci odhalili mnohá tajemství způsobu stavby pyramid, jedna otázka zůstává nezodpovězena. Proč si Imhotep zvolil za symbol věčného života právě trojúhelník? Odpověď může být skryta na podstavci Djoserovy sochy. Text na podstavci prozrazuje, že jeden z Imhotepových titulů zněl Velekněz v Heliopoli. Dnes je Heliopolis rušné a přelidněné káhirské předměstí. Ovšem za Imhotepových časů bylo sídlem vyznavačů mocného slunečního kultu. Trojúhelník byl významným symbolem kultu, neboť sluneční paprsky, dopadající z nebe na zemi, vytvářely trojúhelníkové tvary. Fetišem slunečního kultu byl posvátný Benben, mýtický kámen, z něhož vznikl život a vystoupil první bůh. Původní kámen se dávno ztratil. Jeho podoba však přežívá v hieroglyfu pro Benben, který je zakončen trojúhelníkovým pyramidovým tvarem. Pro Imhotepa, velekněze v Heliopoli, představoval trojúhelníkový tvar slunečních paprsků a kámen Benben, zrcadlící se v podobě stupňovité pyramidy, mocný nástroj, který měl zajistit posmrtný život. Jen několik set metrů od stupňovité pyramidy, hluboko uvnitř pohřební komory faraona Venise, najdeme důkaz. Stěny hrobky jsou vyzdobeny rozličnými výjevy a hieroglyfickými texty. Tento průvodce záhrobím dává králi návod, jak vystoupat po schodišti do nebe. Tam se ho ujme bůh slunce Ré a odvede ho na onen svět. Pro starověké Egypťany představovala stupňovitá pyramida právě ono schodiště do nebe. Imhotepovy plány, jak pomoci faraonu Djoserovi dosáhnout posmrtného života, se neomezily pouze na vnější vzhled pyramidy a chrámový komplex. Soustředil se i na podzemní prostory. Archeologové doufají, že průzkum podzemí osvětlí tajemství spojené s Imhotepovou mumií. Ukryta hluboko pod pískem pouště, vytesaná ve skále, se nachází nejrozlehlejší a nejspletitější síť šachet, tunelů, falešných vchodů, komor a galerií, jaké kdy Egypťané vytvořili. Doktorka Salima Ekramová, přední odbornice na staroegyptské pohřební praktiky, doufá, že se z nich dozví něco nového o Imhotepovi. 5 kilometrů chodeb spojuje 400 podzemních komor, kdysi naplněných vším, co by mohl mrtvý potřebovat. Od jídla přes umělecké předměty až po zlato a šperky. Imhotep vytvořil rozlehlý labyrint slepých chodeb a falešných vchodů, které měly znemožnit vykrádačům hrobů dostat se k pokladům a k jedinému místu, kvůli němuž byl celý pyramidový komplex postaven. Pohřební komoře faraona. Toto je místo posledního odpočinku faraona Djosera ze 3. dynastie.
Zde leží šachta, která vede do hloubky 90 stop k malé žulové pohřební komoře. Ta byla neprodyšně uzavřena granitovým kvádrem o váze 3,5 tuny. Uvnitř komory byl uložen sarkofág a v něm dřevěná rakev s mumifikovaným tělem faraona Djosera. Právě tady, v hloubi Djoserovy hrobky, došlo ke spojení Imhotepa architekta a Imhotepa lékaře. Jako králův vezír měl Imhotep na starosti vybudování pohřební šachty. Jako velekněz dohlížel na Djoserovu mumifikaci. Skrze zdokonalování mumifikačních postupů získal Imhotep pozoruhodné znalosti o fungování lidského těla. Když však archeologové vstoupili v roce 1934 do Djoserovy hrobky, nalezli pouze faraonovo torzo, pravou paži a levou nohu. Když se podíváte na mumii, nebo spíše na části, které z ní zůstaly, zjistíte, že noha je nádherně zachovaná. Je zabalená v pruzích plátna s takovou pečlivostí, že můžete vidět nehty a také všechny šlachy. To je typické pro mumifikaci z období třetí dynastie. Jasně se tedy musí jednat o část těla faraona Djosera. Dvěstě let po Djoserově smrti byl proces mumifikace doveden téměř k dokonalosti, jak nám dokládá tato nádherně zachovaná 4000 let stará mumie Nefera. Nejen, že bylo tělo zabaleno v plátně, ale také byla použita nová technika – eviscerace, při níž byly mrtvému z těla vyňaty vnitřnosti. Pokud tyto techniky vyvinul Imhotep, pak by jeho mumie měla být zachována stejně dobře jako Neferova. Jestli Imhotepa najdeme, můžeme očekávat, že jeho tělo bude pečlivě zabaleno a jeho tvář a detaily jeho těla budou pravděpodobně namalované nebo vymodelované na obvazech. Takže bychom měli získat velmi dobrou představu o tom, jak za svého života vypadal nebo jak by podle něj mělo vypadat jeho dokonalé já na onom světě. Mumifikace zásadním způsobem ovlivnila práci egyptských lékařů. Dohlížením na práci balzamovačů mohl Imhotep získat rozsáhlé znalosti o poloze vnitřních orgánů a lidské anatomii. Vše, co se naučil při uchovávání mrtvých, mohl využít k léčbě živých. Několik kilometrů od stupňovité pyramidy, u pyramid v Gíze, vědci nedávno objevili archeologické důkazy toho, že Imhotep možná měl dokonalou laboratoř, kde vykonával lékařskou praxi. Doktor Zahiavas, jeden z předních egyptských archeologů, učinil v roce 1990 senzační objev poblíž Velké pyramidy v Gíze. Doktor Havas odkryl rozsáhlý komplex, v němž žili a byli pohřbeni dělníci pracující na stavbě velkých pyramid. Vykopávky dělnické vesnice a pohřebiště vrhají nové světlo na způsob stavby pyramid a mění staré představy o tom, jak dělníci žili a umírali. Každá kostra vypráví příběh. Příběh o minulosti, příběh těch Egypťanů, kteří vytvořili a postavili tuhle podivuhodnou stavbu. Doktor Havas exhumoval mrtvá těla 20 dělníků a poslal kostry do blízké laboratoře, kde je prozkoumali a zrentgenovali. Jak se dalo očekávat, rentgen prokázal, že mnozí z dělníků utrpěli zranění. Velkým překvapením bylo, že řada těchto zranění byla velmi zdárně ošetřena s využitím odborných lékařských postupů. Existují důkazy o vyléčení zlomených paží tím, že byly fixovány do dlahy. Konec této stehenní kosti je dobře zahojený, což dokazuje, že se dělníkovi dostalo kvalitní péče a žil ještě roky poté, co mu byla amputována spodní část nohy.
Jedna sada rentgenových snímků a kostí svědčí o první známé operaci mozku. Tato lebka patřila muži, který trpěl nádorem, jenž metastázoval až sem do kosti. Tady můžete vidět lézy. Z jistých stop se dá usuzovat, že se asi pokusili o nějaký chirurgický zákrok. Snažili se zvenčí otevřít lebku. V roce 2500 před naším letopočtem vyvrtali egyptští lékaři díru do této lebky, aby zmírnili tlak, který způsoboval pacientův mozkový nádor. Doktor Havas tvrdí, nejenom, že je to svědectví o schopnostech starověkých egyptských lékařů, ale může to být i důkaz, že pyramidy nestavěli otroci. Tradiční teorie říká, že na stavbě každé z velkých pyramid dřelo po 40 let na 100 000 otroků. Doktor Havas však v dělnické vesnici našel dokumenty, které prokazují, že dělníci dostávali plat. Z dokumentů a kostí dělníků vyvodil, že stavba každé z pyramid trvala asi 20 let a podílelo se na ní 20 000 egyptských dělníků. Dělníci byli motivováni vlastenectvím a dostávalo se jim kvalitní lékařské péče. Důležitým důkazem toho, že dělníci nebyli otroci, je právě výzkum kostí. Otrokovi by nikdy nedělali operaci mozku. Jako stavitel první pyramidy mohl Imhotep léčit zraněné dělníky a provozovat první operační sál na světě. Hippokrates, řecký lékař, považovaný za zakladatele moderní medicíny, žil ve 4. století před naším letopočtem. Existují však důkazy, že Imhotep používal moderní lékařské postupy již 2000 let před Hippokratem. Doktor Hamdi El Rafe, lékař a profesor staroegyptské medicíny na Americké univerzitě v Káhiře, se domnívá, že Imhotep může být autorem první odborné lékařské publikace na světě. Zde na káhirské tržnici hledá doktor Hamdi s pomocí staroegyptského rukopisu ingredience, které mohl Imhotep předepisovat. Staroegyptská medicína zahrnovala velkou dávku magie. Mnohé léčebné postupy však byly vědecky zdůvodněné a účinné. Jedním z takových léků byl med, který se používal při léčení ran. Med je naprosto zázračný lék, poněvadž je baktericidní a bakteriostatický, což znamená, že zastavuje růst bakterií a zabíjí je. Můžeme si tedy představit, jak asi působí na rány. Potřete-li dnes jakoukoliv ránu medem, zaručeně se vám nezanítí. Med bakterie zničí. Doktor Hamdi se o léčebné schopnosti medu dočetl ve staroegyptském lékařském pojednání, které může být založeno na Imhotepových spisech. Papyrus Edmunda Smise, nazvaný po jeho prvním vlastníkovi, je nejstarší a nejvýznamnější lékařský záznam, jaký byl kdy nalezen. Pochází z roku 1550 před naším letopočtem a obsahuje seznam 48 případů traumatických zranění a způsobu jejich léčby. Poprvé se zde hovoří o sešívání otevřených ran, používání plesnivého chleba k léčbě infekcí a syrového masa k zástavě krvácení. Papyrus začíná u zranění hlavy a propracovává se tělem dolů se stejnou organizační strukturou, která je dnes použita v Grayově anatomii. Papyrus Edmunda Smise je přísně vědecký, neboť představuje jednotlivé případy způsobem, kterým bychom s nimi i dnes seznamovali studenty medicíny. Případ pojmenovává, uvádí, jak stanovit diagnózu, jakým způsobem léčit a jak chorobu sledovat. Papyrus Edmunda Smise předchází Hippokrata o více než 1000 let.
Doktor Hamdy se domnívá, že vzhledem k archaickému jazyku, který používá, byly léčebné postupy převzaty z ještě mnohem starších dokumentů, které by mohly být pohřbeny s Imhotepem. Někteří vědci spekulují, že kdyby se nestratila Imhotepova hrobka a nevymizela schopnost číst egyptské hieroglyfy, lékaři by dnes neskládali Hippokratovu přísahu, ale přísahu Imhotepovu. Nalezení Imhotepovy hrobky by pozvedlo Imhotepa na místo zakladatele moderní medicíny, kterému v historii plným právem patří. V roce 1931 Cecil Firth zemřel a do pátrání po Imhotepově hrobce se pustil britský archeolog Walter Emery. V roce 1964 se Emery zaměřil na oblast severně od stupňovité pyramidy, nedaleko místa původních Firthových vykopávek. Do práce nastoupilo 400 dělníků a vůbec poprvé byl použit buldozer. Emeryho expedice brzy narazila na neobvyklý nález. Rozlehlou síť katakomb, zaplněných tisíci úhledně vyrovnanými hliněnými nádobami. Uvnitř každé nádoby našel Emery mumifikovaného ibise, posvátného egyptského ptáka, který zde byl zanechán jako oběť Imhotepovi. Emery a jeho muži se domnívali, že se přibližují k Imhotepově hrobce. Dělníci vykopali 500 000 mumifikovaných ibisů. Následně objevili chodbu plnou mumifikovaných paviánů, dalšího ze zvířat, které je spojováno s Imhotepem. Proklestili si cestu opičí chodbou a narazili na hlubokou pohřební šachtu z období Staré říše, z Imhotepových časů. Když dosáhli dna šachty, našli hliněnou nádobu s pečetí krále Djosera. Ale nic víc. Sedmileté pátrání Waltera Emeryho skončilo jeho smrtí v roce 1971. Dnes v tomto pátrání na jeho nalezišti na západní straně stupňovité pyramidy pokračuje polský archeolog Karol Myslivěc. Už se mu podařilo vykopat mumie, které potvrzují, že na tomto místě existovalo pohřebiště a posvátné poutní místo 2000 let po Imhotepově smrti. Mezi řecko-římskými mumiemi objevil Myslivěc důkaz Staré říše, prostou zeď z kamenů a hliněných cihel. Tato stavební technika pochází ze třetí dynastie, z doby, kdy Imhotep žil a zemřel. Dělníci kopající uzdi posléze objevili dokonale zachovanou modrou dlaždici. Myslivěc si uvědomil, že narazil na vzácnou a vzrušující stopu, která posune pátrání po Imhotepovi zase o krok dál. Neboť tyto modré fajáncové dlaždice byly předtím nalezeny pouze na jediném místě, v pohřebním komplexu faraona Djosera. Je tedy docela pravděpodobné, že tady možná najdeme hrob nějakého vysokého úředníka, který byl téměř tak významný jako sám faraon. Mohl by touto osobou být Imhotep? Myslivěcův tým dostal nové povolení k práci na dobu neurčitou. Dělníci pokračovali v kopání východně od stupňovité pyramidy a hledali vchod do podzemních částí hrobky. Celé měsíce vykopávali a prozkoumávali nové pohřební šachty. Come on, come on, play, play.
Pak objevili na dně jedné z šachet další zeď z období třetí dynastie. Když pronikli dovnitř, objevili vchod do hrobky. Když jsme odstranili hromadu kamení a cihel nakupených před vchodem do hrobky, uviděli jsme první reliéf a hieroglyfický znak P, který se také objevuje ve jméně Imhotep. Myslivěc stál jako předtím Field a Emery na pokraji jednoho z největších archeologických objevů. Po měsících odklízení sutin a důkladném zakonzervování se myslivěcovi a jeho týmu podařil úžasný objev. Tato stavba nebyla hrobka, poněvadž neobsahovala žádný sarkofág, ale vzácná pohřební kaple. Hieroglyfy prozradily, že jejím majitelem byl mocný první ministr, nebo také vezír, dříve neznámá historická postava jménem Meref Neb F, přezdívaný Fefi. Hieroglyf, který naplnil myslivěce nadějí, nebyl součástí jména Imhotep. Počáteční zklamání se však ihned rozplynulo, když vstoupil do pohřební kaple. Kaple patří k nejlépe zachovaným nálezům svého druhu vůbec. Spadá do období konce páté dynastie, okolo roku 2300 před naším letopočtem, což znamená, že Fefi žil asi o 400 let později než Imhotep. Jako na většině pohřebních nástěnných maleb jsou i zde zobrazeny idealizované výjevy z Fefiho budoucího posmrtného života, dny strávené lovem, rybařením nebo ve společnosti jeho čtyř manželek a přítelkyň. Vezír si však mohl těchto radostných chvil v říši mrtvých užívat pouze tehdy, když jeho příbuzní uložili před dvoje symbolické dveře kaple, spojující svět živých se světem mrtvých, vhodné obětní dary pro duši zemřelého. Myslivěc považuje Fefiho pohřební kapli za velkolepý nález, korunující jejich usilovnou práci na vykopávkách. Poté, když už se chystá naleziště opustit, narazí na další velký objev. Při uzavírání již prozkoumané pohřební šachty objevuje jeden z archeologů myslivěcova týmu tajnou chodbu. Přinášejí digitální měřící přístroj, aby zjistili, kam se chodba stáčí a jak je dlouhá. Myslivěcův kolega opatrně prolézá dírou a dává si pozor, aby nesklouzl do 18 metrů hluboké šachty. Digitální měřící přístroj funguje jako radar. Vysílá vlny, které se odrážejí od povrchu a vracejí se zpět k vysílači. Co pan vidí? No, 80 metrů. Což fantastyczného. To się zupełnie wierzyć nie chce. Panie Krzysztofie, to musí być grup kogoś strasznie ważnego. Přístroj naměří vzdálenost 80 metrů. To znamená, že chodba vede přímo do srdce stupňovité pyramidy. 80 metrů to wejście powinno być przy samej piramidzie Sfera, tam, prawda? Gdzieś w tym kierunku. Coś niesamowitego. Ukázalo se, že tato šachta je nejúžasnějším objevem letošní sezóny. Ne sama o sobě, ale kvůli otvoru, který se nachází v její severní zdi. Tento otvor vede do podzemní chodby, která je nejméně 80 metrů dlouhá a směřuje přímo k Djoserově pyramidě. Je-li vstup do této obrovské hrobky na východní straně, musí být hned vedle Djoserovy pyramidy. A osoba, která zde byla pohřbena, zastávala vysoké postavení v egyptské společnosti. Kdo ví,
Možná je to sám Imhotep. Na odpověď si bude muset myslivěc počkat až do příští výzkumné sezóny. Imhotep zatím, téměř 5000 let po své smrti, stále uniká. Archeologům, jako jsou Karol Myslivěc a doktor Zahi Hawass, však nedá spát jedna otázka. Pokud se Imhotepova hrobka někdy najde, bude nedotčená? Jsem pevně přesvědčen, že by Imhotepova hrobka měla být nedotčená, jestli někdo objeví, a jednou se tak určitě stane, protože lidé, kteří hledají úplně jiné hrobky nebo chrámy, mohou narazit na hieroglyfy s Imhotepovým jménem. Archeolog, který to jméno uvidí, bude nejšťastnějším mužem na světě. Pátrání po Imhotepovi se nezastaví. Archeologové budou dále hledat jeho mumii a Hollywood používat jeho jméno. A tak Imhotep, člověk, dosáhl díky svému geniálnímu nadání toho nejvyššího možného cíle. Stal se nesmrtelným.